Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z This War of Mine. Vrátil se nám Anton. Už jsme se vlastně v minulém díle podívali, co nám přinesl. No, vlastně jsme to v minulém díle úplně viděli, že jo? A nějaká ta elektronika, a její součástky, léky, materiály na léky, komponenty a jedna konzerva. Jak jsou na tom ostatní? Teď má velice ošklivá zranění a zdá se to být vážné. Bruno krvácí a nevypadá to, že to zvládne. A Pavle se cítí lépe, jen na něj musíme dávat bacha. Což je teda úžasný. Ach jo, takže jsme všichni úplně naprosto ale v háji. Tahle je zraněná, takže ty léky nepomůžou. Ona by potřebovala bandáže. Tenhle je smrtelně zraněn, ale dostává se z toho, jenže dostává se z toho jenom díky tomu, že leží, ne? Mám takový pocit. A Pavle je nemocný a dostává se z toho. Tenhle je lehce nemocný. Můžeme něco uvařit? Nemůžeme uvařit vůbec, ale vůbec naprosto nic. Kde je ještě hladový, hladovej, hladovej, velmi hladovej. Velmi hladovej, ne, velmi hladovej si bude dát konzervu. Ale máme tady tyhle ty, a to jsou léky, jenom jako léky, to není, my potřebujeme tohle sto. My potřebujeme bandáže. Tak, pojď vzít to jídlo. Rychle, ale. Nemáme na to celý den. Jako je dobrý, že máme postele, no, že máme spoustu postelí. A to je tak asi pozitivní věc. Ještě se podíváme na naše věci. Máme vodu. Dobrý, to je fajn. Máme tu UV lampu. Jo, můžeme udělat na tu zeleninu. Tu. Myslím, že jo. Myslím, že už bychom mohli to udělat. Já se podívám se s Antonem. Vybere tady maso. No já nevím, jestli to teďka znova tam dávat. Co máme? Jedno maso. Kdybychom tam dali jedno maso, aby jsme získali ještě jedno. Ale proč ne? Stejně teďka nepotřebujeme nějak extra. Takže... Oh, ono je strašně ale to... Ne, běž nahoru. Ono je strašná zima, 6 stupňů jenom. Sakra. Pojď rychle udělat nějaký palivo. No, jo, musíme, no. Tohle bych chtěl udělat, ale... To ale stejně asi nepřežijeme, co? Máme jedno palivo. Otázka, co udělat, jestli si tady udělat tohle. Protože to můžu udělat, no. Takže si musím vybrat v podstatě. Zahradu. A... Budeme vlastně mít jídlo. Budeme moc vypěstovat. A nebo si uděláme zabezpečený dveře. A nejspíš nás už nebudou přepadat. Jsi bláho. Tady vlastně můžeme vypěstovat... jenom hnojivo. 8 vody na bylinky. Pojďme zatopit. To já fakt netuším. Ty dveře nebo to jídlo? Jídlo by bylo fajn samozřejmě, že jo? Protože bychom se nemuseli starat o jídlo. Jako, že bychom ho měli tady, ale zase když nebudeme mít zabezpečené dveře, tak nám budou furt krást věci. Takže uděláme dveře. Děláme dveře.
Kolik je stupňů? 9 stupňů, jo. Jenom o 3 stupně to stouplo. To snad ne. To snad ne, to je strašně málo. To jako... To bych chtěl daleko víc. Nevím teda... Jak to zvednout, jestli přidat další palivo. A nebo se na to vykašlat. No máme zabezpečený dveře, to je aspoň jedna věc. Kam jdeš? Zavři to. No, ale tak vyzkoušíme to palivo, protože tohle stejně asi už brzo skončí. Tak. Dáme dvě paliva. Teď samozřejmě zase otázka, kam půjdeme v noci, že jo? To je zase největší problém. Asi to někam... Ne, dodělej to. Asi to někam riskneme a... Vyzkoušíme něco. A ještě jsem se chtěl podívat, můžu udělat filtr, co? Všechno to utratíme. Máme jednu elektroniku, to znamená, potřebujeme ještě 3, abychom udělali tohle z toho. A pak spoustu věcí, které teda za jeden večer nepřineseme. Což je teda hodně blbý, no. Stoupá ta teplota? Komponent teploměr. Aha. Ne, jo, stoupá. Dobrý. Jenom o 2 stupně to stouplo, ale. Fu. Dej mi 12 stupňů. Šup. Nedá mi 12 stupňů. 11 stupňů. Tak, aspoň si nazbíráme nějakou vodu, třeba najdem zeleninu, nevím. Nevím teda už kam jít. Hlavně, kde to hledat. Vem fakt asi muset někde zariskovat, ale... si běž lehnout, ale to asi stejně už nestíhneš a už je to jedno, protože už je večer a oni budeme scrangeovat. Tak, ono by si to chtěl ještě promluvit s někým, ale nemáme koho. Na to použít, čím jsou takový nemocný už, krapet. Tak, kdo mi to nabízí na scavenge, no, samozřejmě, Antona. No, ze scavenge nepřipadá v úvahu Bruno a Kaťa. Ale vezmeme Pavleho. Tak, a kam půjdeme? Budeme sem, tady je hodně jídla, hodně léku, hodně součástek, ale budeme muset krást, což samozřejmě jim ještě zhorší tu depresi. Tady už jsme to vybrali víceméně, nemocnice jsme taky docela vybrali, ale je tam obrovské množství léků a jinak jsme to vybrali všechno, takže tam už asi nemá cenu. Vzhledem k tomu, že stále nemáme ani po, já nevím, kolika x dílech žádnou pilu nebo něco takového, tak se nemůžeme tady dostat přes tyhle ty... místa, kde jsou ty mříže a takové věci, tak to je taky na prd. Military outpost. My nemáme alkohol žádný, že jo? Takže tam tady píšou, že vlastně je to dobrý, když máme na výměnu nějaký alkohol nebo cigarety. No. Co je v hotelu? Je lepší se držet dál od hotelu. Pojďme do hotelu. Uvidíme. Zkoušíme to. Proč ne? Teď už stejně nemá smysl se držet zpátky, protože tohle je opravdu... On už je takovej, taky je tej chudák, tyjo. Dolů se nedostane, co? Ne, jasně, nedostane. Tam, to.
To než bych to zase odkopal ty věci. To je na prd. Tady někdo? Snad tady nikdo nebude. Vypadá, že ne. To se vám podívat. A je to samozřejmě zabarikádovaný. To je úplně nejlepší. Pojďme tudy mám. My jsme vůbec nic nenašli, co by se dalo vybrat. Tady taky nikdo není. A tak je to zabarikádovaný. No to je krásný, ty bláho. Tady je schovka. A stále nic na vybrání. No to je super. Tady nikdo taky není. A aspoň, že se to dá odemknout. Odevřít. Wow, tak tyhle ty těla jsou docela prej slušně znetvořený. A kdokoliv to udělal, tak musí být úplně neskutečný psychopat. Takový skok. Je hladový, nemocný a ještě v depresi. Aj. Tak to vezmeme všechno a třeba vyměníme pak za něco, co nalezneme. Šmejc pistolí. A já ti vymáčknu oči, jestli nezmlkneš. Wow, tak to je nějaký magor a drží v šachu asi nějakýho chudáka. Ty bláho, dobře. Tak, jdeme pryč. Můžeme jít dolů. Skočí dolů, bacha, ale... Ale můžeme to tady nějak od to? Můžeme to. Ale to je nám zbytečný, hele. To je teďka asi k ničemu, protože potřebujeme... Ježíš, nedělej takový bordel. Tady je další magor. Ne, rychle pryč. O, sakra. Ne! Pavle! Pavle! Já myslím, že tam jsou dveře. Rychle pryč, přeskoč to. Pavle, utíkej. Utíkej, kde jsou parchanti? Krvácí. Uf, jsi bláho. Wow. Tak to byla rychlovka teda. Ale aspoň to jednu věc jsme našli. Byla tam spousta materiálů dřeva, což je sice krásný, ale jsem doufal v nějaký jídlo aspoň. Ježíšmarja, on je zraněnej, co? Tady se nic nezměnilo. Ach jo. Wounded, depressed, tired, hunger... Ty bláho, ten je na tom úplně nejhůř ze všech asi. 18 stupňů je. Au, dobře, tak ono se to... Možná se to vyhřálo. Ale počkej, jdeš si lehnout. Pane Bruno. Ale máme další maso. Co mám dělat? Ne! Fuck! Ne, endej! Moje věci jsem chtěl! Dohaj! Tak jo. To je víte kde. Pojďme se podívat ještě aspoň na... Ale tady toho je docela hodně. Pojďme se tam podívat. Ty bláho! Já to odbouchnu, ne, ty bláho. To je úžasný. To je prostě bomba. Ale tady je věcí. Všechno to vem. Tak si to tady naberem a pak to vychangeujem. Hele, to není špatný nápad. Kdo chce changeovat? Mám tady pár věcí, ještě tady mám nějaký.
Chce někdo changeovat? Hele, tady, co chceš? Máš něco? Potřebuju zeleninu. To je neprůstřelná vesta? Mateo. Mateo. Tohle nechce vůbec. Tohle taky nechce. Ale ty nic, No ale já nemám skoro nic, že jo, na ty interesty, hele. Nemáš nic zajímavého. Co já mám? Já mám dřevo, co? Tak to... Co ty? Co máš? Chlast má. Cigára, chlast. Kafe. Dobrý. Co dál? Tyjo, tady je fakt jenom jako tržiště takhle. Dneska... Vladimír Ilič. Tady pod Leninem budeme obchodovat. Má léky asi. Medical supply. Hele, medical supplies. To bych bral, ale tohle je... To je drahý jako svin, no. Takže to samozřejmě na to žádnou věc nemáme. I kdybych jí dal úplně všechno, tak to nestačí. Tohle. To ti stačí? Tak jo. To beru. Je tady něco ještě dál? Hele, tady jsou nějaký dveře, tyjo. Třeba se tam dostanu nějak. Máme zeleninu, dobrý. Tam je někdo nahoře, to je plný lidí. Aha, to je zavřený, tak tam se nedostanu. Pokud nemám šperhák a ten nemám. A tady je tyhle podzemí úplně obrovský. Tam bude spoustu věcí, tam budou mít sklady a takovýhle. Wow. No tady je dobrý místo na changeování, to je fakt, no. To je jako sem, když má člověk jako věci na výměnu. Tak si sem zajít a prostě směnit ty věci, no. My nic, ale ještě se budeme podívat sem, tam nabereme nějaký komponenty a to je všechno asi, protože víc toho neuděláme. Ty bláho, si odkliknu den, no. To já jsem expert, no, někdo umře určitě, protože jsme se nenajedli. Tak jo, dobrý, jdeme domů. Ty bláho, tak to bylo fakt hezký, no. Tak to bylo super. Tak schválně něco, kolikáte jeden? 22, 23? Ztrácím přehled, 23, jasně. 23 dní, ale to je jako skoro měsíc jsme přežili. To bude zázrak, jestli to dotáhneme na měsíc, to bude fakt zázrak. Tak co, umřel někdo? Jasně, byli jsme, ale raided. Proč ne? Tak já mám všude pitomí prkna na oknech, já mám vylepšený dveře a stejně jsme byli raided. Takže jsem co nám ukradli? No, vypadá, že nám nic neukradli, no tak to je aspoň dobrý. Pavle is feeling much better, jasně, zase tohle je serious a Bruno to nezvládne. Tak jo. Tak tohle to bude asi pro tuhle epizodu všechno, teda už radši ne, už to zase nechci vidět, protože si tady odkliknu zase den a bude to katastrofa. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se zase pokusíme, příštím díle pokusíme přejít zase nějaký ten den a dostat se co nejdál v This Hour of Mine. Tak čau.